Obrovská věžovitá struktura nad Meletárkou. A vypadá to rajnutě, nedostaveně. Házím, že to je jednoduše, tady všechno bude najdnutý. To máš vždycky tyhle ty velký, to je velký fakt jako hrozně. Tak to vždycky nevydrží, hlavně v Antl, kde prostě ty budovy jsou vidět prostě na míle daleko. A i kdyby se dali stavět jenom barikády, tak by to bohatě stačilo. Jak to chceš udělat, když nemáš žádnou zbraň? Leda by bylo, by jsme byli šťastní a nějak se našli. Ty nemáš zbraň nebo co? No něco lepšího než jako jenom šípy. I tak bych šel blíž. Dobrý nápad střílet. A je. Co pak? Takhle jsem chtěl nechtěně. Teď bude to čo? Co pak z něj vypadlo? Nic moc. Ty vole, to já jsem si chtěl na takového toho snajpera z těch filmů. Nech ti kré záda. Vypadá to, že bych nebyl dobrý. Kruci. Ty vole! Super zastavený. Tak, oficiálně mi došla munice, takže tu budeme můžu hodit. To jsou mi zadla. Tady je P90, teď neboj. Co z nich všechno vypadlo vlastně? No, granát nějaký, myslím, že lasery. No, hele, Claymorka. No, to se píší. Ty vole. Když to je, jak prostě musíš oddálit, aby se mohla pálit, tak já jsem zvyklý z ostatních her. Tak to prostě vždycky střelím a čekám, než mi dojde vlastně, že to musím pustit. To je nejsnadnější munice, kterou získáš. Ultra jde nejsnadněji získat tak ten munice do tý do home pušky. Protože to si prostě vyrobíš z čehokoliv železí. Máš si helmu? Máš helmu. Mám, našel jsem Claymore, kam ji dáme. Já bych ji dal někde tady. Tady do toho druhého stanu, ten je nezastavený. No vidíš. A Prostě jenom tak tak, aby dobře. on, když to přeskočí, tak aby on zrovna s tobou chodil. Hm?
No tak já si kurva prdel. Já si prdel. Pojďte se na mě. Jo. Máš výhodu, ty máš celý zdraví, já si musím léčit. Tohle je to. Ne, sorry, já jsem si vzal. To je inženýrský tohle. Prostě Google. Druhou perversátku. Prostě Google. Můžeš si vzít nožičky? Jo, můžeš. Ale prostě Uganda Force, tak to můžu říct. Ne, já ti radši seberu ten granát, jo. Já si cením svého života. Ty. Hej, kdybych chtěl puškohled, mám už udělaný daleko. Co chceš ty nožičky? Jsi vrtulník, ne? Nebo kam jdeš? Ne. Musím tady podívat. Jestli by se... Jo, jo. Jo, je vidět, že v Ugandě mají inženýry. Ale pro vsaď něco ty civilian, tuto tak tady víš tak. No ten tvůj logout. No už ho nemám, jakože no. Aha. Tak chceš Saber, nebo P90? Já mám Pelaka. Jo. To jsem říkal, že mám. A to možná tak. Klimorka to přerušila. To byla exploze zase. Chvilku jsem nechápal, co se děje. No, je motorovka. Plenter. Kuše. Jestli chceš kušu, kuchat si z toho střelu, nebo plenter, nevím, si vyma. Ale tohle, to stojí za to. Máš pilu? Nemám, máš mou hlavněvku? Jo. Tak mu zadla ve storova dvě náboje. Jako ne, nevím, co s tím budu dělat, protože zbraň už mám. A pak se najde pila, ať mám nějakou sekundáku. Ty si někdo staví metalovou bejzu.
50% voda a nemám nic, co by mi to vody doplnilo. Chevron skoupa. Já vezmu. Hodím na ten saber. Tak samozřejmě. Jako na kuši by to byla asi jenom. Ty nechceš zasmích své 90. A my? Jo, jo. Hej. No, to je pan. Jdem někoho na hantě. Toho u... Ty musím najít. U Kamano Campground tam měli nějaký bejzu. Nějaký chudě vyzbrojení. Co si stane o bejzu, než bylo vyzbroj. A nebo vevnitř mají rotačák. Jako jsem tady jdu s rotačákem. Vím, že to nejde, ale... Prostě. Jsem viděl cápka, co to udělal. No, ty jo, nějaký. Ne, že čistě jenom jsem našel jako soubory, ty soubory sentriny a pozměnili specifikace. Aha. Takže tam mělo krásně místo na ten rotačák. To byla takhle strana, když jsem pustil hotbeatem. No, asi stříně všechno, co? A dřív, jak to šlo dát na to auto, to bylo se tam dá. To bylo až moc overpowered. No tak teď už máš střílející auta, že jo? No, tak jo. Ale zase teda jako ten tank, co je v této hře, to je takový slabý. No, nemám jako co. Co pít. Tady budu borovky.